Jak to mám dělat? No má jak když čuráka kouříš. Já to já neumím, vole. Já to neumím. To znáš od Mončí, ne? To znáš od Mončí, ne? Hej, máš rameno, ať to je na kameře. Hej, Víš tady z té strany. hej, tam hej, to bude lochta tohle. Ty vole. Hej, neměj tam to rameno. Jdi do píči. Nekej si jak čurák. Dělej! Hej, to je nepříjemný. To bych radši lítal už, ty vole. Nekej si jak čurák. On musí, počkejte, on musí oliznout palec u nohy. Lený. Dělej, Rajny! Musíte se koukat. Opak to bude říkat ve škole. Ne, rozvíjte, Lára. Ne. Ty krávo, no to ne. Dělej, Rajny! Pojď a pěkně. Pěkně jak když Dělej. banánek. To mi nestačí kamera kvůli tobě, ty vole.